Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa, dneska tady jsem u Citron, nazdar. Takže nazdar lidi, já vás zdravím, bylo promiň. Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa a dneska se opět podíváme na další mapku s tematikou dolar versus milion. A dneska tady máme mapu, která se jmenuje TNT Simulator a my se podíváme na to nejlevnější TNTčko versus to nejdražší. Vy si teďka možná říkáte, že už jsme to točili, to máte pravdu, to byla příba tematická mapa, ale dneska se podíváme na nový druhý TNTček. Jo, který využijeme abnormálně v praxi tím, že všechny tyhle ty tři destinace, které vidíte přede mnou, budeme deformovat a destruktivně ničit právě tímhle TNTčkama. Od toho nejlevnějšího po to nejdražší. A samozřejmě to budou nový TNTčka, protože ty předchozí jsme používali jenom čistě na nějaký určitý itemy nebo nějaký určitý věci, ale tyhle budou od té nejmenší škály výbuchu až po tu největší tam ukazovat svoji velkou sílu. Takže asi tak. Doufám, že se vám dnešní video zalíbí, pokud ano, určitě tady zanechte like, pokud tady je přes 2000 lajků, další video s tematikou dolar versus milion od tohohle tvůrce vás rozhodně nemine, určitě něco vymyslíme pro vás, protože vás to baví a já jsem za to velmi rád. Zanech určitě taky odběr, zaškrtni zvoneček, aby jsem přežil o žádné nové video, podívej se na můj Twitch, kde jsou dennodenně každý den streamy, nebo na můj Instagram. A my pojďme tedy na to. Tady se někde to musí startnout, ne? Nebo vlastně nemusí, jo, tady se to startne, ok? Jo, zmáčkni. Ok, oh. Tak jo. Tak jo. Citrone, a já ti řeknu takovou malou, chceš vidět takovou zajímavou věc? Já jsem si zaskoupil french fries, víš? Ty jsi koupil ranolky a protože první TNTčko si koupíš tady a ty na ní nemáš, tak... Ne, počkej, no. To je jednoduchý. Ty to rozbiješ a já to seberu a za to dostanu ty peníze a koupím si to taky. Je, takže takhle ty to. No, koukej, ty to rozbiješ, ale bacha, utíkej. Já to Dírej. Seberu. A ještě, prosím. No dobře, tak jo, že jsi to ty. Tak si to vem. Ještě 99. Ještě dobře, tak ještě jeden. Ale jakože už ty dneska už jako už ti nedávám, jo? Tak to je důkaz mé dobročinnosti, ale nedělej hlouposti, jo? Ale jdeme na to. Jo. Já jsem to chtěl pro tebe, ty hranolky. Já hranolky pro mě, a já jsem žádný nedostal. Tak to asi nebylo tak moc pro mě. Tak dostaneš, až budeš mít hlad? Uměl, jak si koupím svoje, když tady 50 coinů. Už mám TNT, už ti jdu pomoc. Ok, tak jo. Dámy a pánové, jdeme na to. Dnešní... To je trůní sál? Cože? To je nějaký trůní sál, ne? Nebo sochy? Nevím, co to je. Dnešní destruktivní video je tady, dámy a páni. Protože to eliminujeme ty TNTčka, pozbíráme všechno. Budeme mít peníze. Koupíme si další. Jo. Co to tady je nic, jako můžu zničit tohle třeba? Ne, to zničit nemůžu, okej. Okay. Já možná ještě dám trošku zvuky dolů, protože oni ty výbuchy jsou dost nahlas, ty vole, fakt jakože dost. Jsou. Tak, to by mohlo stačit, okej. Okay. Tam nějaký další looty. Ale musím teda říct, že zatím to jako, defarmí to úplně jako hodně. To ne, to bude chtít lepší TNTčka, no asi. No určitě no, určitě. Možná to resetnout. Jo, to taky můžem. A já si tady ještě pozbívám ty itemy, co jsem tady zničil a resetneme to. Hodně mi to teďka připomíná video, jak jsme měli ty výbušniny, ale tam samozřejmě to farmení bylo v pozdější fázi dost rychlý, pokud se nemýlím. Jo, tam to šlo úplně rychle, hlavně s tou lodí, ale tam byly jiný mapy, jo, takže za mě to je zatím úplně něco jinýho. Tak jo, hele, to je to pravda, tak já to resetnu. Jež? Ty mi můžeš, ty bláho, já to resetnu a ty tam ty chvíli něco odpálí zase, no tak. To nevadí, to by se mělo resetnout, i když odpaluju. No to já nevím, vypadá to, dobrý, tak jo. Jo, odpaluje to. Let's go, dámy a pánové, jdeme to tady zničit všechno. Saj, daj mi to tady ty. Daj mi tady ty bloky, díky. Sekuji a... Dobrý, že to nepadá, viď? To nepadá, přesně. To TNT? Že to je super. No jo, že to můžeš dát kamkoliv, no jasně. Tak jo, tak já myslím, že si můžeme jít asi nejspíš pro nový TNTčko. Dobře, tak jo. Na to pojďme podívat, nebo... Jak to teda rozdělíme dneska? Musíme našetřit samozřejmě na další stage ještě. Tak si běž koupit to nový TNT a já budu farmit zatím. OK. A já budu farmit na tu stage zkusím. Ale koukni kolik stojí, nevím. Já se podívám, no. Tak koukám, že ta cena není úplně malá. Tak, máme další TNTčko. Aha, Stone TNT, dobře, kupujeme. Já se musím znova připojit, mě to vykoplo. Okej, kolik tady máme? 5000 coinů máme na Purple Roomku. To dám. Jo, myslím, že to je v pohodě.
Teďka hlavně ještě tisícovku. Budu, ještě víc teďka budu farmit s tím tím, že jo, s tím, co mám. Což je, to stonový TNTčko. Ale zkus odbouchnout pak ty sochy, u kterých jsem se odpojil, ty vlevo, protože já si myslím, že ono mě to do jedný z nich buguje. Já jste to restartoval. Aha, no jo, tak to nevím, jestli mě to už spawne normálně, já myslím, že jak tam jsou ty sochy vzhůru nohama, teda ty schody, tak já jsem si na ně jakoby sednul a to mě vykoplo. Tak se na mě portni, nebo řekni, jak se připojíš, já ti rychle portnu. Dobře, tak už si připravuj, jakmile to uvidíš, tak mě portni. No jasně, čup. Neboj se toho, Citrone, let's go. No, no nevím, jestli jsi mě portnul. No, nechal jsi s tou rozbít, Citrone, co ti na to mám říct, no. No já za to nemůžu, že jsem si sedl na schody ze spoda, jako to. No, jo, dobrý. Aha. To byl velký výbuch. To jako TNTčko docela jako funguje dobře, dámy a páni. To jsem asi nerozbil já. To tady jako, určitě tak tohle jako bude rychlej farm, ale podle mě. Jo, dobrý. Bombardiač úplně všechno. Takže mi tu šu litr. No, tu 5 litrů jako to. To jsem si moc nepomohl, chápeš? Potřebuji lepší něco tisíc. Než nic. Dobrý, já to asi restartnu, hele, počkej. Restartuj. Okej. Okay. Dámy a pánové, jdeme se na to podívat, no, ještě na zoubek. $5,000 potřebujeme pro další stage, kde doufám teda, že už jako to odpalování, že toho bude doufám mnohem víc, protože tady se mi zdá, že je to strašně jako málo, strašně skromně. Jo, jenom ty sochy v podstatě, ani ten sandstone tady nejde. Nejde, no, máš pravdu. Já už tady stačí takhle položit dvě TNTčka, odpališ téměř všechno. To já pokládám hodně, mě to baví. No to jo, ale ono to pak dělá docela paseku, když máš ty dražší TNTčka, víš? To asi jo. Hele, my máme za chvilku dohromady už 5,000, tak bychom mohli otevřít tu stage, asi i, co myslíš? No jako šlo by to potom rozhodně rychleji. Dobře, tak se na to podíváme. Hele, hodím reset. Jo, házej, ono mě to pak vrátí. A uděláme ještě jednu tady sérii tyhle těch soch a měli bychom mít 5,000 dohromady, dámy a pánové. Bychom to dali dokupy. Super, obnoveno. Tak, let's go. Stačí položit ty dvě a ono to odpálí většinu. Tak. A to už máš vymakaný. Já mám trošku. Já mu to dávám na všechny končetiny třeba. Tak, výborně. Let's go. Že pozbíráme. A asi můžeme teda dělat ten trade, ne? Abychom se posunuli dál. Jo, ale jestli ono to bude převádět po 2,500. Bude, 100%. Tak to bude po 500. Tak jo, tak jdem tam. Jdem se tam podívat, dámy a pánové, tomu na zoubek. Tak máme dneska hlavně nějaký progres. Tam. Jo, je tam 200 pade. Jo, tak super. Tak jo, stojíš tam, stojíš. No, pojď. Tak počkej, dvakrát ti to dám. Ať máš, jo, hoho. No, to jste teda, já tam je 200 pane, ne 2,500 Citrone. No jo, tak máš štěstí, že se to buglo, tak kupuj. Tak, Purple Room, můžeme tam prej, podle všeho. Já to dělám vždycky, abyste viděli co nejvíc ve videu. Jo, můžu tam, okej, okay, tak jo. Tak se na to jdem podívat, co tady můžeme všechno odpálit. Tu tam taky, hnedka. Podle všechno musí odpálit, podle mě, podle všechno prostě musí. Jo počkej, ale to si s vodemky jenom pro sebe, ne? Fakt jo, ty nemůžeš projít. Ne, já tam mám sklo, to je blbý. Jsem právě tím sklem normálně prošel, víš, a byl jsem v pohodě. Tak mě to nešlo, tak já to pak ještě zkusím, ale každopádně myslím, že si s toho odemky jenom pro sebe. Aha, no tak to není moc dobrý, jo. To ti nepomůžu, to budeš muset farmit ty teďka tam rychle. No jedu co můžu, podívej, jako jsme na tom docela... Dá se to. Odplaveš tady nějakou vodou nebo co to je, která má opět jinou texturu. Ale to sbírání není zase tak úplně zahození už. Ale určitě chápu, proč to tak je, protože ty na další sekci potřebuješ 75,000, což je prostě raketa už zase. To jo, to než nasbíráš. I když, no ti to nerychle. No, ještě k tomu, když budeš mít lak trojku třeba. No jo, to je pravda, ještě můžeš mít lak trojku, to mě to tady jde pomaličku teda. Takže vychytat lak trojku sice není úplně jednoduchý, ale... Boha, tady furt vybuchou věci. Je to strašně nahlas.
Tak to TNTčko má být asi. Já mám prostě 1% hlasitosti. A dělá to svůj bordel furt. Nevadí. Tak resetuju. Abnormální výbuchy v tomto videu, dámy a pánové. Co k tomu říct? Takže já jsem tady spadl přímo do té vody, to jsem úplně nechtěl. Tak jo, jdeme to resetovat. Ale ze vším všude, protože tyhle ty výbuchy jsou otřesný. Jo, skončilo to asi, dobrý. Klidně ke mně pojď, já ti dám peníze, aby si to mohl koupit jaký. No teď si to musím dát já teda. No tak pojď ke mně. No dobrý, už to mám na 2%. Ale... Co jsi udělal? Já jsem měl kreativ od té doby, co jsem se připojil a proto se mi to neodemklo. Víš, jak jsem se připojil, tak mi ho to dalo. No já vím, že jsi to tady spíš rozbil jako citrone. No teďka to vidím, no, že to mám rozbitý, což je dobře. Ale teď to... Halo? Co jsi udělal? No já jsem ho měl od té doby, co jsem se připojil a proto se mi to neotevřelo, tak jsem si to otevřel. Jak jako... Co? No jak jsem se připojil a ty máš defaultně na serveru, že máš kreativ, hned jak se připojíš, tak no, proto ale se mi to... No ale co tak jako, jak to spočívá s tím otevřením, tak když na to klidně frenetočí, tak to stejně otevřeš, ne? Ne, neodevřelo se to. Já si myslím, že tady trochu podvádíš ty drone, víš, jako víš? Já klidně zůstanu v tamtý sekci, já jenom myslel, že bys to měl rychlejc, tak já no jdu to vedle. Sice jo, jako to je v pořádku, citrone, ne, jsi s náhodou, jako si tam neudělal tu dírečku vpravo dole, nebo udělal, kde to je. Udělal, vlevo dole, ale to z toho důvodu, že se mi to neotevřelo za ty peníze. No a tak třeba to fakt je, že si to musíš koupit každý, ty 5000, což prostě jde jako, nevím. Dobře, tak já zůstanu tady. Dobrý, citrone, pojď mi pomoci, už ne, si ukázal. Ne, zůstanu tady, už si, nebudu podvádět. Už si to stejně porušil, tady tu etiketu, kterou tady máme v boku. Ne, já nejsem podvodník a budu tady. No ne, stejně jsi to porušil, pojď sem. Nejdu, budu tady. Ať mě nemají za podvodník. Jej. Ne, to už, ale pak... to už tam tu díru jako nezazdíš, to už tam stejně je, tak radši pojď normálně se mnou tam něčit tu sekci. Já ti fofr. To jdu zazdít, počkej. No ne, okamžitě ti říkám, ať jdeš do pytle. Hele, nepoznáš rozdíl, Bauchyči. Já ti dám, že nepoznám rozdíl. Tady takhle ti to položím. To jsem králíka, žele z hangry, no tak to je skvělý. To chceš? Ale další TNTčko sem, kde se papíru, dej mi warp, TNT. Daj to sem. Teď ti můžu vyhodit to chyčícový, jestli chceš. Jo, chceš, budu rád, Petr Rychlejc. Tak si ho pak říct, šupy to tady máš. Ty. To bude za srámus. A já jdu na to, ty bláho. Dámy a pánové, nové TNT. Já chci tohle. To nevychytal tohle. Tak co, jaký to udělá bordel? Jo, že jsem se ptal, no. To jsme zase vychytali, okej. Okay. Demolice já... sama o sobě. Já to tu taky poberu. Půl brzo v plusu. Ježiši Maria, co to dělá? On to tady hopsá. Tak jo. Dámy a pánové, pravděpodobně teďka vám hodíme takový menší střih. Děláme nějaký progres, pravděpodobně si koupíme nové TNT nebo minimálně našetříme peníze na to, abychom udělali tu novou sekci, protože ta stojí už docela hodně. A jelikož tady máme nějakou chvilku staré, tak jakmile to bude hotový, tak se k vám vrátíme. Dámy a pánové, jsme zpátky po nějaké té delší době. Titron má nové TNT, ukaž nám ho, to máš. Mám takovýhle za 50 a už můžu i do fialové sekce. Ok, to je super. Každopádně my jsme nějakou delší dobu farmili a můžeme si koupit, nebo já minimálně si můžu koupit, ne, nemůžu, mě chybí ještě 4000, počkej, to není dobrý. Když tak půjčíme, si chceš. Já se na to podívám, počkej, já si to tady zbourám, to je v pohodě. Já mám, dámy a pánové, by the way, TNTčko za 100 000, který je diamondový, který už by mělo mít jako bombovej náraz všeho. No. Jinak já jsem získal magnet místo peta, který mi ty věci přitahuje rovnou ke mně. Pěkný, pěkný. Já jsem měl štěstí a získal jsem mlak 4, takže to sbírání tech pointů už je o něco jednodušší. A je tady na čase, dámy a pánové, by the way, tohle je lak 4, jo. To je, nevím, co to je, ale prostě funguje to, tak. Nevím, co to je, ale funguje to. 75 000 zelený room. Jdeme se ho společně, dámy a pánové, prozkoumat. A odpálit úplně všechno, co půjde. Když proč to požívám, tohle TNTčko, halo, tohle potřebujeme, tak. Tak.
Tak, Jošišimaria, no tak tohle už je demonstrace normálního kalibru. Moje snímky jsou na úrovni bodu mrazu, dámy a pánové. To mě zasáhlo i na té mapě vedle. No, a tím ta hra mapa úplně stuhla, jako. Taky. Tohle je sice hezký, že nám to udělá až takový balanc, nebo až takový výbuch, ale ten balanc toho výbuchu asi úplně ideální, pokud se snažíte hrát tu mapu. Protože se mi to frýzlo a asi vám hodím střih, protože se mi zekl celý Minecraft. OK, dámy a pánové, po delší době jsme zpátky. Farmit takové počty, které máme, není úplně jednoduchý, ale s Lucky 4 se to dělá jednodušeji. Každopádně, tohleto TNTčko za... kolik stojí? Toto Diamond TNTčko jednoduše řečeno, tak je dost super, ukážu vám proč. Protože stačí položit jedno. A ono to pustí řetězovou reakci. Ale samozřejmě, byste to měli vědět, dřív, než to začnete pořádně bouchat. A víte proč? Protože když hodíte sérii takovýhlech TNTček za sebou, tak ten výsledek je sice uspokojující, ale ne určitě pro váš počítač, protože to vám to dá nechtě pěkně sežrat. Každopádně, dámy a pánové, my jsme farmili jako o život a pojďme teda na finále dnešního videa. Citron má přes 500 000, aby mohl koupit nejdražší dnešní DLTčko, který tady dneska je. Milion nebo kolik stojí, teďka nevím přesně. Běž ho koupit. On to nejde proletět. Podíváme se na něj. Jinak kupovali jsme nový zvířátka, takže teďka už můžu i lítat v okupu lehčí okay, najednou okay. Všechno. 500 tisíc, takovýhle duhový, jo. Jo, tak ukáž. Koukej. Hele, tak počkej, jak já vyresetuju tu poslední mapu. Okej, okay, a uvidím. A zkusím dát do toho baráčku, co ty na to? No zkus, uvidíš, co to udělá za reakci, no. Tak počkej, dovnitř, jenom počkáme, až se to resetne. Koukou potrvá ještě. No, to půjde. Já si to tam zatím pozbírám, ty věci, vevnitř. Tam schodil. Okej. Tak jo. Už? Já to nepoznám. No zkus to tam hodit, já si myslím, že to jako zase takový rozdíl není. Jenom jedno tam jde, jo, jenom jedno. Jedno, jediný jsem tam dal. Okej. Okay. Aha. Ty bogo, i se střechou, ono se to takhle rozlítlo navíc. No ono to zase pustí, že řetězovou reakce rozmnoží se to, vidíš. To je to samý jako v případě toho Diamondovýho. Jasný no, ale kdybych to položil pětkrát, tak to by asi nám spadlo. No, to by nebylo úplně dobrý. Tak jo, dámy a pánové, finále je tady. Tohle je nejdražší TNTčko v dnešní mapě, jeho reakce myslím si, že je docela super. Ale já nevím, jestli mi to přijde takový, že až tak rozdílný oproti tomu Diamondovýmu, ale asi jo. Trochu, a škoda, že nezmizel celý ten barák, to by se mi líbilo. Tak jo, každopádně dámy a pánové, je čas tuhle tu mapku dokončit. Milion coinů, koupíš korunku a tím ukončíš tuhle mapu. Jo, zase tady opět jako zmíním tu věc, že z té výhry v téhle mapě nemáš ani nějak převelikou radost, protože ty v podstatě farmíš, aby si skopil korunku a napsal jakýto titulek, vyhrál. No, což je blbost, no. Tož tenhle tvůrce mapy někdy prostě, jo, ti tu náladu trošku zklame tím koncem, ale i tak je to krásný, příjemný formát pro sledování nebo nahrávání, takže doufám, že se mi všechno jako líbilo. Ukázali jsme si nové TNTčka, který mají opravdu fenomenální reakci. A uvidíme se u dalšího videa. Že nechte like, komentář, neposlední tady odběr. 2000 lajků plus zrovna asi další video s touhletou tématikou. A zatím se mějte. Ahoj. Mějte se lidičky a příště zase. Čau.